Ostroví Kapverdy tak tvoří 10 ostrůvků. Tady máme nakresleny, vytváří takovou podkovu s tím, že horní ostrovy tak jsou takzvané návětrné ostrovy a ty spodní tak jsou takzvané závětrné ostrovy. Za chvilku si vysvětlíme, co to znamená. Tady úplně vpravo tak je zvětšený tento ostrov, tedy ostrov Sal, protože to je nejnavštěvanější ostrov právě z Kapverd a tam jsem také své putování po, Kapverd, po, po, Kapverdách začal. Tady máte vidět přílet, vidíte, že ty ostrovy nebo ty ostrovy návětrné, tak jsou plné písku. No, jsou hlavně známé díky tomu, že tam je krásné moře, nádherné pláže. Písek tak tam je na ze Sahary, protože ten je vlastně pouze přes atlantický oceán na africkém kontinentu. Ty pláže jsou tam samozřejmě krásné, je tam hodně čilý turistický ruch. Tady to je městečko Santa Maria, teda je takové nejbohatší, právě nejnavštěvovanější, je to na jihu ostrova, hezké, pestrobarvné domy plno obchůdku ze suvenýry a, a tak podobně. Takže to je takový první věm, který tam získáte, vidíte tam takové oslíky, které tam mají často přivázány při e, domech, protože auta, tak jak vidíte v těch mých obrázcích, tak tam ne úplně všude naleznete. E, samozřejmě turisté nebydlí v těchto malých domcích, ale bydlí v rezortech. Už minule jsme si ukazovali, jak vypadá třeba Timbuktu v oblasti e, Mali, tedy v oblasti Sahelu. Tak právě na tento styl tak jsou tam nádherné rezorty. E, samozřejmě jsou to ale moderní e, hotely, je jich tam spousta. Vím, že řada z vás se hlásili, že jste na Kapverdách byli, takže možná, že někde v těch této oblasti tohoto ostrova jste také i byli ubytováni, ty pláže jsou nekonečné, dlouhé, plné písečných dun. Co tady je trošičku možná méně vidět, tak je to, že na kaperdách poměrně hodně fouká. Podívejte se třeba na mě, jak mi vlajou vlasy a hlavně za mnou můžete vidět i ty kitesurfaře, protože kitesurfing je hodně rozvinutý právě tady na, této, na tomto ostrově. Ty vlny tam kolikrát jsou poměrně velké, takže já jsem si tam třeba párkrát zasurfoval. Nebyla to sice taková hitparáda, ale eh, zkusil jsem to. Eh, jinak také i v, ty pláže si vybírají někdy želvy, které tam kladou vajíčka a potom se líhnou malé želvičky. Tady zrovna jedna ze želviček malinkých, tak si akorát hledá cestu po vylíhnutí směrem do moře. Eh, velké želvy jsem tam viděl, akorát krunýře po nich tam jsou někde eh, různě v písku. Zaváte, Vidíte, že teda ty návětrné ostrovy plné po písku ze Sahary. Není to ale písek, který dal tady této oblasti své jméno, ale je to sůl. Tady už máte vidět první Solné, takové pánve, kde se sůl získává, ještě pak na jednom místě tady toho ostrova sal, tak se k soli znovu dostaneme. Uh, no, jinak ten, ty návětrné ostrovy, tak vidíte, že to je tedy něco jako opravdu poušť, skoro žádná vegetace. Um, Kapercké ostrovy tak jsou sopečné ostrovy, proto tady vidíte třeba zbytky bývalých vyhaslých sopek. Dost často na pobřeží tak jsou třeba takové to, tam, kde ústí nějaké malé um, potůčky, tak jsou oázy. Um, jsou tam jinak samozřejmě drobné přístavy. Vzadu můžete vidět také i, um, že teda, aby tam měli vůbec nějaké palivo, ropu, tak tady mají nějaké um, nádrže. Um, vidíte ty tu lávu a sopečné Činnost na pobřeží. Občas je tam takto vymletá e, taková laguna, která při, když je velký příboj, tak poměrně hodně i krásně stříká vodu, tak je to takový jeden z přírodních úkazů, které byste mohli tady v této části ostrova Sal vidět. Tady už jsem na vyhlídce na, na, ostrov, zase teda vidíte vyprahlá krajina a ty jednotlivé sopky. Jedna z těch sopek, na kterou teď máme pohled, tak je poměrně zajímavá, protože tam se dá projet takhle do kráteru, tam prokopaný tunel a Uvnitř toho kráteru tak je takovýto uh, prostor, kde se těží sůl. Tady máte vidět i zařízení právě na těžbu soli. No a um, tak, jako znáte z pohádky Sůl nad zlato, tak tady opravdu mají kopec soli. Uh, sice to na první pohled může vypadat, jak sníh, kterým byste se mohli koulovat, ale opravdu uh, je to sůl. Takže jsem si zkousil taky dobývat sůl. Hlavně tam ale jezdí turisti proto, protože, tak jak vidíte už tady na tom obrázku, nebo lépe, Tady na tom obrázku, tak se tam chodí koupat. Ono to má blahodárné účinky a hlavně, tady vidíte i mě ve vodě, takhle opravdu vás to krásně nadnáší. Něco jako je efekt ve mrtvém moři v Izraeli, o tom se ještě budeme bavit. Takže jste tam jako korkový špunt a nemůžete se v těch jezírkách, které jsou teda ale poměrně i mělká, tak jak vidíte, podle mě, jak tam jsem pokotníky, tak se tam nemůžete vůbec utopit. No, jinak, Kapverdy už jsou křesťanskou oblastí, takže tady máte vidět jednu z mnoha kapliček, kostelíky. Tedy už opouštíme oblast islámu, ale dostáváme se do té křesťanské zóny Afriky. Na Kapverdách taky je velký nedostatek vody. Tady máte jednu z veřejných studen a vidíte, jaká se tam dělá fronta na to, aby se tam lidé tedy dostali k vodě. Tady máte místní školáčky, tím se ještě dostanou obchůdky. Třeba tady ten obchůdek mě docela pobavil, protože se jmenuje Binec. Já jsem do toho mm, supermarketu také i nahlédl. Vinec tam neměli, ale takhle vypadá třeba obchůdek na Kapverdách, abyste viděli, kolik tam mají výběr potravin. Samozřejmě je to chudá oblast. Na druhou stranu dokážou dělat velice krásné pokrmy. Tady trošičku vás teď navnadím, nedívejte se před obědem, abyste neměli hlad, tak vás navnadím nějakými místními pochutinami, masa, další různé jako vedle omolety, Různé, hodně fazole, um, um, cizrna a další, tedy pochutiny, které tam různě dávají do takovýchto uh, různých tedy jídel. To mi tam chutnalo. Uh, viděli jste tam i, že tam pije pivo, nebo případně tam můžete dát víno. Uh, hodně tam mají uh, ryby. Tady máte vidět akorát na molu rybáře, jak kuchají zrovna úlovky, které vytáhli z moře, takže ty byste tam docela často uh, viděli. Uh, vůbec rybolov, tady můžete vidět rybářské lodě, je hodně důležitým zdrojem potravy pro obyvatele Kapverd. Ženy pro změnu tak chodí různě na tržiště, tak to vidíte, že uh, si pomáhají tím, že nosí uh, na hlavě zboží. Můžete tam vidět, ale kolikrát také i dámy takto uh, zahalené. Pojďme se vydat z ostrova Sal, tedy z toho návětrného do závětrných ostrovků. A tím největším vůbec a hlavním ostrovem tak je ostrov Santiago. V zápětí potom vás ještě i na ten vedlejší ostrov, na ostrov Fogo. Na ten ostrov Santiago tak samozřejmě se musí přelétnout a e, tady máte vidět hlavní náměstí, je tam hezká radnice, protože e, na ostrově Santiago je město Praja, tak to je hlavní město Kapvert, sídlí tam prezident, tady máte prezidentský palác s čestnou stráží, e, před vlastně, nebo kousek od toho paláce, tak je také parlament a aby toho bylo do třetice všeho dobrého, tak tady máte také i e, budovu, možná je vidět lépe tady, budovu, kde sídlí vláda. Je to tedy klasická republika, s prezidentem a vládou. Tady to je pohled na Praju, pro představu má asi 150 tisíc obyvatel, tedy o trošku větší, než jsou České Budějovice. Tady máte vidět, že to je teda také na pobřeží, když ty pláže tam zdaleka nejsou tak hezké jako na ostrově Sal. Tady máme vidět Diego Goméše, jednoho z mořeplavců, který se zasloužil o to, že vlastně objevil ostrov Santiago a Cap Verde. Právě s mořeplavbou tak jsou kapverdy hodně spojované, protože byl blízko zeleného misu, tak proto ten název Cabo Verde. Česná stráž tak tady také vyvěšuje i vlajku Kapvert. je tam 10 hvězd, každá hvězdička tak představuje jednu z jeden z ostrovů tohoto souostroví. Ve městě vždycky, když někde uvidíte zhrumáž hodně osob, tak to je blízko tržiště. Takže pojďme se podívat, jak to vypadá na tržištích. Tam vždycky poznáte trošku více kulturu národa, místní obyvatele, no a samozřejmě také i komodity, které se tam prodávají, tedy různé ovoce, zeleninu a samozřejmě i celá řada dalších věcí. Zase teda ty dámy s těmi zajímavými koši na hlavě. Vidíte, že porcují tam maso, porcují tam ryby, eh, prodávají tam různé, eh, různé luštěniny a další eh, tedy plodiny. Jinak obyvatelé žijí buďto v takovýchto domcích, už to není tak bohaté jako na tom ostrově Sal. Eh, přesto Praja nebyla hlavním městem, dříve bylo hlavní město toto, tedy Ciudad Velia, to je dokonce na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. A tady v této pevnosti tak dříve sídlila portugalská zpráva. Ostrova Kapverdy byly až do poloviny 20. století pod zprávou Portugalců krásné výhledy na pobřeží a na dřívější hlavní město, které se jmenuje Santiago. Tam je taková zase takový palác portugalský, tady máte vidět. Památka po Portugalcích tak je tady na tomto náměstíčku, které když tam přijdu, tak uprostřed tak má krásný takový sloup. Tady se dřívalo, to z otroky. Černí otroci z Afriky sem byli přiváženi, tady byli držení u tohoto sloupu, tady si je jak na nějakém koňském trhu vybírali a plavili je potom dále do Ameriky. Zároveň je, je tady studna, kde se říká, že se zastavovali mořeplavci, když pluli směrem do nových světů, bylo to vlastně poslední místo, kde si mohli načepovat čerstvou vodu před tou několika plavbou přes Atlantik. Zahledl jsem tam i smutné věci, tady třeba jsem jel kolem domu, kde probíhalo zrovna pohřeb. Něco příjemnějšího, mají tam hezkou keramiku, tady se můžete podívat, hezké rukodělné předměty. Jinak už je to ostrov, který je závětrný, tedy oproti ostrovu Sal už tam vidíte, že tady už vidíme spousta vegetace, školáky opět tady jak jdou v uniformách ze školy. Vidíme zase zbytky sopečné činnosti, tedy různé vyhaslé sopky, krátery, ale vidíte ty políčka, vidíte tu zeleň, to, to jsou úplně jiné kapverdy, než na těch návětrných písečných ostrovech. Opravdu krásné pohledy, zase další jedno z městeček, Somáda se jmenuje, to není podstatné, zase tržiště, vidíte, že prodávají banány, takhle prodávají kuřata, takhle prodávají brambory přímo ze země, hygienou si tam moc, starosti nedělají. Hodně je tam také cukrová třtina. Tady máte vidět právě jedno z políček cukrové třtiny a ta krajina je tam famózní. Opravdu to je jeden z důvodů, proč se lidé vydávají do této části Kapvert, tak aby viděli ty krásné kaniony. Památka po Portugalcích je tam také i tato. V dobách druhé světé války tak tam nějaký koncentrační tábor, kam sváželi portugalské zajatce. Takže to jako je trošku smutné místo na na kapverdách a stín minulosti, tady máte vidět tedy celé to vězení. I na tomto ostrově tak mají hezké pláže, tady třeba úplně na severu ostrova Tarafal, spíš jenom pro představu, že tady na těch plážích už jsou palmy oproti ostrovu Sal, kde byste je neviděli, tak tady máte vidět krásné palmy a hezké zase zátoky, pestrobarevné rybářské lodě. při tom průjezdu tím ostrovem tak vidíte ty jednotlivé vesničky, vidíte tam hodně často artéské studně, tedy tam zase získávají vodu, zase tady máte vidět poměrně hodně lidí kolem na oslících, tak to potom rozváží dále. Viděl jsem tam i kluky, jak hráli na místním hřišky fotbal, tak tady máte vidět takové fotbalové hřiště z této uh, oblasti. No a přelétneme na ten vedlejší ostrov, tedy na ostrov Fogo, který je známý nejvyšší horou, sopkou Fogo, která má přes 2800 metrů, 2826, je tam národní park uh, a je to místo, kde se krásně vlastně seznámíte s tou sopečnou činností, jednotlivé lávové pole, které jsou poměrně vysoké Tady můžete ty, to, ty prostě opravdu spousty té lávy a, a vidět. Zároveň tak tam také zajímavost, že tam na úpatí sopky Fogo pěstují víno. Toto jsou vinohrady, takže tam mají i víno, které potom můžete a, ochutnat. Ty domky původně tak se tam stavěly z lávového kamene, byly kruhové, tady nás přiběhly místní děti navštívit. Velkou zábavu mají s pneumatikami, dostali od nás nějaké a, banány, zase tedy oslíci jako a, jejich. Dopravní prostředek, tady můžete jet. Tady jsou ty domy z toho lávového kamene a vůbec, jak vypadají vesničky v této části Kapvert. Jinak ale třeba hlavní město je normálně. Zase tam mají kostelík, protože je to tedy křesťanská země, jak jsme si říkali. A zase tedy hezké pestrobarevné domy. A zase tam, kde je život, tak tam je tržiště, tady mají nějaké velké tykve koukám a podobně. Když jsem projížděl tady tím ostrovem, tak třeba tady máte vidět banánovníky, kde jsou opravdu poměrně hodně velké trsy banánů. Zároveň tak tam můžete vidět tento, takový, takovouhle plodinu, možná to takto nepoznáte, ale je to papája. Jo, takhle tady na vrcholu stromků, pardon, tak právě roste papája. Co tam jinak černé pláže, výlet i na další ostrovy, já jsem jich více neviděl, pak jsem se ještě vrátil na ostrov Sal. Na závěr tady máme vidět kapverdskou školu, abyste viděli, jak děti se vzdělávají na kapverdách, jak vypadají také kapverdské děti. No a tady můžete vidět školní autobus, můžete porovnat je s vaším. Vidíte, že se smějou, ale když tedy jedou do školy anebo ze školy, protože je to národ, který se usmívá, má rád zábavu Večer tam hrajou a jsou hodně muzikální. No, a také je to národ, který je strašně zručný. Tady vidíte, jak kluci vytvářejí nějaké hezké dřevěné předměty, ty potom se prodávají, hezky malují. No, a vůbec jsou to strašně fajn lidi, hrozně přátelští, všude vás hezky zdraví. Tady máme vidět kluky, tady máte vidět na závěr kapvert holky.